Krásny večer, milé ženy a dámy, vítam vás na mojom podcaste Vedomé ženy so Silviou a takisto mojej facebookovej skupinke Ženy kráčajúce vlastnou cestou. Najprv by som vás chcela privítať v tomto novom krásnom roku drveného hada, ktorý vlastne pred chvíľkou len začal pred pár dňami a bude to určite nádherný rok, transformačný pre každého z nás, pretože had je živel tajúplný a šarmantný. Ja som had, takže viem, pardon, že tento rok bude úplne úžasný pre mňa. A čo je jedna dôležitá vlastnosť hada je vlastne to, že on dokáže krásne tie veci, ktoré mu už neslúžia, s láskou prepustiť a dá si vlastne tú novú kožu ako keby na seba. Takže toto vám určite prajem do tohto roka, milé dámy a ženy, aby ste dokážali veci, ktoré vám už neslúžia, s láskou prepúšťať a vlastne potom sa už oslovne dávať do takého nového odevu a ísť v istom úplne novom nasadení. Mojou dnešnou hostkou je Michála Jones. Miška, vítam ťa. Ahoj, děkuji za pozvání, Silvinka, děkuji, vítám a zdravím ženy. Miška je Feminine Embodiment and Sacred Pleasure Coach. Má krásnu skupinku Lehkosť v ženství. My sa, Miška, budeme dneska o tebe baviť, o tvojom programe a tvojich aktivitách. Keby si sa chcela trošku ešte doprestovať niečo k sebe, k svojmu medailoniku, keď som niečo Okay. nepovedala. A děkuju a možná jenom teda, a možná některé ženy neví úplně, co to přesně znamená, tak a feminine embodiment znamená, že vedu v podstatě ženy do toho, aby prožívali svoje ženství, aby prožívali svoje tělo a potěšení, které nám tělo nabízí a vlastně Sacred Pleasure Coach, že vlastně propojuju vlastně tantrické techniky, propojuju umění potěšení, moudrost lůna a ženského těla a vlastně ukazuju ženám, že vlastně v té naší sexualitě, v té naší smyslnosti je obrovská posvátnost, kterou vlastně můžeme žít. A jinak jsem tak jako asi ty, jsem milenka, divoška, jsem žena, která hledá střípky sama sebe a vlastně na té cestě, mojí cestě léčení a se to stala moje obrovská vášeň a proto chci vlastně tady tento svět, co jsem objevila, ukazovat i ostatním ženám, protože když můžu já, tak oni taky. Presne tak. Tie naše dary, ktoré máme, vlastne my máme už ukázať tomu svetu, aby vlastne to videli a vlastne aj sa o ne, delíme sa o ne. Miška, my sa poznáme v podstate, my sme mali rozhovor skoro pred rokom, myslím, že koncom roka 2023. My sme sa tam bavili ale o cykličnosti, čo je vlastne takisto časť tvojej témy aj mojej, vlastne, ktorou sa zaoberám. Ale ja by som sa trošku vrátila trošku do tvojich začiatkov. Tam viem, že vlastne ty si vlastne sa narodila v Česku, nejaký čas si prežila v Anglicku a teraz žiješ na Malorke. Kedy bol ten podnet, že vlastne, alebo čo ťa vlastne vedlo k tomu, že presťahovať sa na Malorku a prečo si práve túto destináciu zvolila? Malorka. No, já, to je takový zajímavý manifestační příběh. Já když jsem tady byla poprvé na Malorce v roce 2013, myslím to bylo, tak jsem si to tady úplně zamilovala, byla jsem tady s mojí mámou a tady v Alkudii u nás na takové staré nádherné hradbě jsem řekla mojí mámě, mami, já tady budu bydlet. A ona, jo, a co tady budeš dělat? A já nevím, třeba plavčíka, nebo to je prostě úplně jedno, to se poskládá. A pak jsem se tady přestěhovala s partnerem a to bylo v roce 2018, protože v té době jsem procházela taky velkým životním třeskem a rozvodem a tak, takže jsem vlastně hledala nové místo, kde se usídlím a on vlastně tehdy, můj tehdejší partner tady přijel potom taky. Takže jsem si zvolila tu Malorku, protože v té době to byla taková destinace slunečná, kde to bylo pro mě v té době 2 hodiny do Londýna a 2 hodiny do Česka, protože jsem v té době ještě hodně jako lítala tam a zpátky. Jinak by jsem byla na Bali. Ale tím, že jsem opravdu potřebovala evropskou destinaci, tak jsem si vlastně vybrala Malorku. A vlastně jako nádherné vlastně na tom je, že teď, kde máme dům teďkom, ne předtím, jako v tom roce 2018, ale teď máme vlastně dům a já vidím na tom místo, kde jsem to té mámě řekla, ze zahrady, asi 150 metrů to mám ze zahrady. Takže vlastně se to úplně až takhle zmanifestovalo, jako dokonce, že prostě to místo mi to každý den připomíná, že jdu kolem toho, jo.
Takže tak a Malorka od té doby, co jsem tady byla poprvé, pro mě má velmi takovou jako silnou, surovou energii, která mě úplně jako tahá. Jo, vlastně možná ty skály, ten quartz, který tady je, ale zároveň je to taková ta divokost, taková a i syrovost je tím kamenem a tím, že tu prostě není ta zeleň, je to takové jako více vyprahlé, jo. A tak, no, a nabízí obrovské množství různých vlastně různorodosti. To se mi taky na ně líbí. A Jo. možno Miška spomína aj slobodu, nie? Lebo tí ľudia tam, Ano, ano. akí sú ľudia na Malorke vlastne? Oni sú viacej možno otvorení, Více, ano, více jako maňana, všechno jako v pohodě, kľud, každý ti jako pomůže, každý ti se na tebe usměje. Já třeba vím, my jsme byli rok v Česku, když jsme přišel na svět náš syn, tak jsme měli takový gap, když jsme byli v Česku. A pro mě to bylo úplně strašné, že jsem třeba chodila s tím, s nosítkem na procházku a potkávala jsem ty stejné lidi, ty pejskaře, že a tak, co prostě chodí tam. A prostě lidi tě nepozdraví, a někdy tě fakt jako potkávají každý den. Jo, a teď já tu hlavu zvednutou, tak je jako na všechny a všichni jako do té země, jo, no, aby mě nemuseli jako pozdravit, že? A tady vlastně každý se s tebou na ulici zastaví, každý prostě, jak se máš, ahoj, toto, jo. Takže lidi jsou tady hodně jiní a to se mi líbí. A vlastně není tady takový ten stres. Je to tady takové pomalejší a samozřejmě, že jo, jsou sezony, takže v té sezóně cítí, že už je to, a zvláště tak jako koncem sezony, jo, už cítí, že už jsou ti lidi unavení a že už prostě to mají podle zuby, to jako jo. Ale jsou pořád fajn, jako jo, nejsou takový jako nabučení. Neukazujú to vlastne na vok, ja si neprejavajú, lebo Ale je postupne to to slunce, jako Silvia, řekněme si to na rovinu. teplo. Je to slunce, že jo, to Áno. podnebí a to, takže já si myslím. Teplejšie podnebie jasne, že ťaha to v podstate aj viacej vieš tých teplejších a svetlejších dní, takže automaticky to už pracuje s tebou, s telom, so všetkým v podstate. Takže určite si vybrala určite úžasnú destináciu. Moja sestra žije v Taliansku, takže ja uvidím, kde ešte budem, lebo my tiež cestujeme, takže uvidíme ešte nie u mňa ustalené. Takže tak, a rada milujem cestovanie takisto. Takže to je vlastne taký pre mňa nabíjací bod. Miška, yoga. Lebo tvoje začiatko v podstate bol v podstate v joge. Ty sa vlastne aj na Malorke začala mať tie prvé videá alebo vecičky, tak vlastne si sa venovala vlastne joge. Jogy si vlastne v Anglicku, alebo kde boli tie začiatky jogy? Yes. No, ano, jako, ale tam to ještě nebylo až takové, jako jo, ale nebylo to až takové a začala jsem hodně, až když jsem vlastně v roce 2017 jela poprvé sama na Bali, Uh-huh. kde jsem strávila sama několik měsíců a tam jsem opravdu začala jako hodně se ponořovat vlastně i to byl takový ten můj zlom, kdy já jsem vlastně fakt jako odjela do Asie cestovat a když jsem potřebovala najít samu sebe, Uh-huh. a kdy jsem vlastně zjistila, že ten můj příběh si píšu sama a že to vlastně, co jsem zažila, tak je moje zodpovědnost, jak se k tomu postavím a jestli to budu žít z té role jako obětí nebo toho, že se ten život děje mně, anebo jestli vlastně to budu si přepisovat ten příběh. A tam vlastně začalo to moje hluboké léčení. Samozřejmě skrz jogu, já si myslím, že yoga je právě úžasný nástroj pro nás všechny k tomu, jak vlastně začít pracovat vůbec s tělem, jak začít pracovat s myslí. Já si myslím, že je to obrovský základní stavební kámen pro nás. No, To, takže k tomu sa prikláňam, áno, áno, lebo ja takisto. V 30 som to okúsila, trošku som sa už potom venovala iným športom, lebo ja som od 13 športovala, vlastne tam stále mám tú pohybovú základňu v tele a stále tým pohybom sa balancujem, ale vlastne po 42 v podstate len joge. A fakt ma to vlastne, ja som dosť energická, takže je to presne ten protipol, že ma to balancuje, ukľudňuje, ukotvuje. Prešla som rôznymi jogami, potom tvojou cyklickou jogou krásnou. Kurz cyklická z ľahkosti určite môžem len odporúčať, pretože tam Miška to úplne krásne vysvetľuje. A teraz v podstate yin yoga, lebo tam tá yin yoga je presne o tom, že dokáže ťa vlastne pripravať na také tie stresové, proste my sme v podstate, však to poznáš, Miška, v určitej asane musíš vytrvať niekoľko minút, ideš do tej svojej hranice, neprejdeš tú svoju hranicu, doslovne si navyšuješ kapacitu, keď príde nejaká stresová situácia v budúcnosti, aby ty si ju vedela zvládať, proste vydržala v nej a to sú ako keby sa v nej, nie že podala, ale to je to naše presne takéto ženské plynúce, odovzdať sa tomu, nebáť sa odovzdať tomu procesu, čo my ženy, no,
ešte stále s tým pracujem. A ja s tým pracujem, myslím, že aj ty, aj veľa, veľa žien. Ale takisto po tej 40-ke ja už viacej plyniem, áno, lebo som si vlastne uvedomila, že mi to viacej vyhovuje tá ľahkosť, to plynutie, vlastne akože doslovne byť v tej ženskej energii. To je vlastne na tomto krásne. Takže vlastne uh, predtým, ako si sa v podstate na Malorku predsťahovala, ty si ešte minulý rok pracovala pre určitý korporát, ktorému si sa venovala svoj život, v podstate 16 svojich rokov, 16 dlhých rokov. A ty si sa krásne vlastne, už viem, jak si sa začala minulý rok vplynúť tej krásnej ženskej energie a chcela si sa naplno venovať svojim tým ženským veciam, tak si v podstate aj to poznám z tvojich príspevkov, aj vlastne to, čo sme si písali, že vlastne si krásne to už prepustila a vlastne rozlúčila si sa vlastne s touto formou ako práce. Jaké to bolo pre teba? Bolo to ťažké, alebo Bylo to bylo to obrovské. proces? A já vlastně, ono to mělo jako samozřejmě několik stádií, že jo? A já jsem vlastně od roku 2016 pracovala vlastně z domu, jakože remotely, Mhm, takže mi to dalo obrovskou svobodu cestovat. Já jsem opravdu jezdila po světě a vlastně jsem nemusela nic řešit. Prostě měla jsem tady tuto krásnou designérskou práci, což jsem milovala. A byla to vlastně moje první práce, jo, první zaměstnavatel, a tam jsem vydržela takhle opravdu dlouho. No a mělo to vlastně různé stádia. Já si pamatuju ještě 2 roky dozadu se mě kamarádka ptala, jsme právě dělali taky, jako dělali jsme spolu event a takový retreat celodenní a ona mi říká, no Myško, nechceš už to pustit a opravdu jako dělat tady toto a já ještě jako ne, ještě to prostě jako, to je ta moje stabilita a já si můžu prostě tady tvořit a hrát a dělat si prostě ženské kruhy a jogi a já nevím co pro moji radost, mhm, ale ještě tam nebylo takové to, jako že už to chci pustit a udělat. A přišel ten zlom, přišel už na začátku minulého roku mhm, a začaly se ty věci tak skládat, že už jsem já udělala to vnitřní rozhodnutí, že už se naplnil ten pohár a už se opravdu ty věci všechny začaly skládat tak, že to vlastně plynulo k tomu konci, ale tak přirozeně, bez nějakých jako mhm, úplně obrovských dramat, docela přirozeně. A já jsem si nacítila v jednom bodě, že to je pro mě tak strašně obrovský krok, že potřebuju to vlastně opečovat rituálem uzavření kostí, mhm. Áno. který mi dopřála moje milovaná sestra, přítelkyně, průvodkyně. Takže jsem vlastně strávila na takové chaloupce v nádherných horách v lese sama 3 dny a prošli jsme tady tam tímto rituálem. A zároveň jsem už jakoby několik měsíců procházela takovou jako temnotou ztráty a smrti. Mhm, Protože, a teď jako mám z toho úplně husí kůži, když to říkám, ale prostě opravdu jsem si dovolila mhm, jako truchlit. mhm, Jo, fakt jako jsem prožívala takový smutek na tu ztrátou a dovolila jsem si v tom být, dovolila jsem si právě tím projít a ještě tou bránou vlastně krásného krásného zavíracího rituálu a pak jsem vlastně prošla s další nádhernou průvodkyní zrození ženy, taneční retreat, takže se to tak jako krásně otevřelo a v tom bodě, musím říct, v tom bodě, kdy jsem předávala ten poslední den vlastně moji práci, a vedení vlastně, tak ten stejný den se mi vlastně otevřel tady tento prostor. mhm. Áno. Jo, v tom bodě, kdy jsem vlastně opravdu už jako reálně pustila jedno, tak vlastně přišlo to druhé do Ďalšie. života, protože do Áno, té doby tam nebyl prostor, že jo? áno, Na áno. to uživí. Ty si vlastne s tým stále ešte zapasila. Spýtam sa, tu ďalšiu ženu, myslíš Nikki Meliu, nie? Tam Ano, si díky bola. Mary. Ano, ano, ano. Ano, ano, ano. No áno, lebo to je vlastne zavinovanie kosti. To v podstate ty si myslím, že to nebolo pre teba prvý rituál však, že ty si ho Po už prešiel. druhé. Po No, porodě. lebo to je, áno, to je presne po porode. A ty si rovno si ho mal po porode, alebo až po tých 6 týždňoch? Ne, já jsem ho měla a já jsem rodila v březnu a měla jsem ho v prosinci na slunovrat.
Áno, jasné, lebo ty si to vlastne dáš na v čase, keď áno. To se úplně samo poskladalo. Já Hej? jsem vůbec proto, ale prostě na slunovrat, ten Mhm. největší tmě jsem měla jít do té své největší tmy. A to je vlastně, to je zase ta moje stejná ženuška, moje dula, moje průvodkyně, Hej, maketka. áno, áno, No. lebo v podstate, a ona je vlastne, ona pôsobí v Česku, Ona ale působí v Česku a nejenom vlastně, že byla dula moje při zrození mého syna, ale mhm. byla i dula při zrození mých retreatů, takže je to žena, Áno, se kterou takhle jasne. společně plyneme a tvoříme, no. No, Mhm. krásne to, že nádherné. Hej, lebo vlastne ty sa venuješ tým rituálom, tým vlastne ženským veciam, takže v podstate sama to tvoríš vlastne pre tie ženy, tie priestory, vlastne aj to štúdio, ktoré máš krásne zase, to k tomu o chvíľočku prídeme. Keď ten moment vlastne, Miška, že kedy si sa vlastne už naplno, lebo ty si vlastne dobre teraz povedala, že si vlastne prepustila ten korporát, vlastne prechádzala si tými vlastne rituálmi, čiže vlastne to plynutie v tej ženskej energii nastalo v tom momente, alebo o mnoho predtým? Vlastne keď si sa vlastne už začala, alebo v materstve sa to už začalo trošku už, alebo pred materstvom. Daleko, daleko ještě před mateřstvím. Právě asi tak možná, jak jsem začala vlastně objevovat samu sebe, tak to vlastně jako začalo a v tom roce někdy 2017. A pak jako 18, 19, si pamatuju, že tam byl takový ten průlom, že jsem strašně toužila a toužila jít na ženský kruh. Mhm, mhm, Tady ale u nás nic nebylo. mhm. A já už jsem vlastně tím, že už jsem vedla prostě ty jogy a takhle, Áno. tak jsem si říkala, OK, tak prostě půjdu dělat ženský kruh. Mhm. Vlastně bez nějakých jako předchozích zkušeností jsem prostě jenom svolala ženy a chodili, prostě bylo 10, 12, jo, prostě jako velké čísla, protože vlastně fakt tady nebylo ještě na ostrově nic tehdy takového. A jezdili za mnou ženy až prostě z Palmy 50-70 kilometrů, jo, tady. Takže, takže to bylo krásné. A potom vlastně už jsem tak nějak zašla i plnout s Luzkou Harnošovou. Už vlastně jsem někdy v roce 2019 jsem vlastně prošla prvním výcvikem u Uši Anandhy, u Mhm. které jsem se právě všechno o té cykličnosti a o tom plynutí, o tom, jak se plánuje vlastně ten čas, začala učit Miranda Gray, že jo? Áno, požené ženské, A, áno. a, a tak, no, takže vlastně už se to jako začalo před mateřstvím, se to už jako hodně změnilo se to, jak chci pracovat, jak vlastně tvořím, jak si plánuji ty dny a, a já to vlastně ráda sdílím, že vlastně, když jsem poprvé viděla cyklické video, a to bylo právě u Lucky Harnoševa, ale v té době jsem ještě neznala, to jsem poslouchala Duška. Áno, škeračky, hej. Ano, ano, poslouchala jsem Jardu Duška, vlastně byla tam Lucka, teď začala to mluvit a to bylo, myslím, 19, na začátku roku 19. Tak já wow, co to je? To prostě je úplně ono, to je prostě ono. Takže tam vlastně Dopadá přišly to. ty velké podněty a začalo se to měnit, no. Takže vlastne tak si sa postupne dostala k Mirande Gray a k poženaniu ženského lona, lebo ty to A, a, mhm. takisto môžem žena veľmi odporúčať, pretože ja som na tom stále vlastne, odkedy sa s Myškou poznám, a to je už dosť, my sa veľmi, no ak zase nie, ale také cez 2-3 roky sa poznáme už. A myslím, že ty si bola vlastne aj úplne prvý človek, ktorého som vlastne v tom online svete spoznala. Čiže, a tam sme vlastne začali presne to online požehnanie ženského lona, čo je vlastne, môžem len odporúčať fakt, že je to posvetný a vlastne liečivý proces, milé ženy, a aj online, ako fakt som pri tom, takže vidím to a teším sa na ten ďalší. Myška, ktorá vlastne bude, stále sa to robí vlastne v rovnodennosti, v slnovrate sa to vlastne prepája, ale je to stále vlastne spojené s plnom, aby to bolo v podstate presne v tom čase. Čiže takto si sa dostala aj k Mirande Gray, potom postupne začala si tvoriť požehnanie. A ano, a kniha, vlastně tam jsem našla vlastně tuto meditaci, kterou jsem si začala dělat. A já jsem ji dělala, tyjo, Silvi, možná dokonce i rok. Trošku si Hodně dlouho, snad jako, a každý den, jako, že jsem si k ní Mhm. pracovala. Ne v té Áno, dlouhé verzi, tak jak to děláme při tom setkání, ale mě to fakt prostě pomáhalo úplně děsně, protože já jsem měla obrovské traumata uložené ve své děloze, ve své jony a prostě to je skrz tou cestu, na kterou jsem se dala vlastně, proto jsem se na ní dala, pro to svoje áno, vlastní áno, áno, léčení. áno. A vím, jak opravdu má hluboké účinky tato meditace a že má obrovský smysl. A tak, jak říkáš, já jsem taky byla ze začátku na online velmi skeptická. Začala jsem vlastně online věci dělat až v době korony.
že jo, protože v té době Áno. mě to prostě nutilo, i lidi tady prostě klientky chtěli prostě Myško, tak pojď nám vysílat tu jogu, jako my teď jsme doma všichni a nudíme se, že jo. Takže vlastně jsem začala takhle dělat a vlastně zjistila jsem, že dokonce i právě tady tato meditace, dokonce i různý coaching třeba, co dělám a tak. A dokonce jsme dělali se i různé, jakože až fakt jako terapie a rituály přes ten online a prostě s tím záměrem ono to jako fakt funguje, jo. Funguje to, áno, A funguje to. je to síla, no. No to, Mhm. funguje to určite, lebo som bola pri tom, takže hovorím, že milé ženy môžem len odporúčať. Myškine Že- požehnanie ženského lona určite. Vlastne Takže krásne. ženy si to opravdu chválí, vždycky tam každá nějaká vnese. A je to zajímavé, že každé trošičku je jiné, protože každá tam vnese to téma a jak mám prostě zkušenost, tak si ty ženy tam poskladají tak, že zrovna mají prostě to téma fakt jako podobné a podpoří se navzájem, takže je to krásné. Tam vlastne ten sesterský kruh, tá sila vlastne toho sesterského kruhu. No, je to sesterství je nádherné, ano. Pýtam sa, akú vôňu máš toho olejčeka teraz? Ty... Máš? To nevadí. Čo to je Uh, dotera? Nie, dotera, alebo čo to je? Aha, tá. no, Nobily stylia. No, ale tantru si dáš, jasné, aby si trošku... No, lebo ja na to tiež akože nerobím s tým vecami, ale viem, že veľa žien to robí a to sú krásne veci, lebo viem, že vlastne takisto ako keď máme rôzne, hej, rôzne firmy, takže vlastne a pomáha ti to v podstate buď na uvoľnení alebo v nejakých veciach, takže takisto určite. Olečeky, no to... Dotera není moc známá v Česku, to mě překvapuje, že to znáš, protože tady hodně dotera ve Španělsku jede. Hej. Nemala som inú známu vlastne, ktorá s tým robí, ale celkové akože cez olečeky, veď tak duly fungovali niekedy, Miška. Ešte vlastne pred Kristom v podstate. Cez to, oni si to vytvárali cez rôzne bylinky, čiže to je presne ten proces stále vlastne, ktoré tu vlastne máme. Máš synčeka Miška medzi 3. a 4. rokom a ty si vlastne ako medzi prvým vytvorila taký ten kurz, keď si bola v tom období materstva, mateřství z lehkosti. Práve teraz si mala ďalší beh. Čiže keby si mohla, alebo ja mám určite aj medzi svojimi klientkami, aj divačkami, aj mamičky, čiže mateřství z lehkosti. Miška trošku představí svůj. Tak, mateřství z lehkosti je vlastně program pro maminky malých dětí, kde vlastně je učím, ukazuji jim, že i za 15 minut denně si můžou udělat krásně čas pro sebe. A já to právě vnímám takhle, že ty děti jsou malé jenom chviličku. A Mhm. proto je strašná škoda, že nám vlastně prosviští ten čas mezi těmi prsty, kvůli toho, že jsme unavené, vyčerpané a nedosycené. Jo, a duchem nepřítomné. Jo, často jsme prostě v té hlavě a vlastně nevěnujeme se. I když třeba sedíme s tím dítětem v tom pokoji, tak se mu jako nevěnujeme, jako tou pozorností. A já třeba u sebe vnímám, že když tu pozornost tam mám s tím děťátkem, tak vlastně ten čas neplyne tak rychle. Mhm. Jo? Je to vlastně takové zajímavé, no. Takže jsem vlastně vytvořila, toto bylo moje první online dítě. toto byl první program, který jsem vlastně vytvořila. A vlastně propojuju tam jogu, meditace, masáže, tanec. A vlastně ženy dostávají 21 meditačních nahrávek, k tomu mají vlastně afirmační kartičky, mají k tomu denní, takže je to taková jako nádherná cesta. A Ano. teď vlastně opravdu, jak říkáš, po dlouhé době, kdy mi vlastně sedělo mnoho balíčků na půdě a ne, teď, jak jsem hodně jako šla v té cestě té smyslnosti a prostě ty retreaty a tak jsem vlastně tam neměla vůbec jako a prostor vlastně vůbec držet tady toto pro tu energii. Takže jsem vlastně tak udělala takový jakože výprodej. Ano. Nevadí, ale ano, ano. A vytvořila se nám nádherná skupinka 13 žen a úplně to jede, úplně to frčí. My jsme teď v sobotu vlastně měli otvírací ceremonii a už z toho mám prostě nádhernou radost, jak zase to krásně plyne a ženy sdílí a těším se s nimi na tu transformační cestu, kterou projdeme. Ano. Nie, jasné, no, Miška, áno, lebo to je vlastne, ty si presne, to si pamätám, to bolo jeden z tvojich prvých, pretože vlastne akým obdobím prebiehaš ty a vlastne prežívaš, tak vlastne toto vlastne tvoríš aj pre tie ženy. Práve preto si ak hovorila, že si vlastne tú ženskú energiu začala tvoriť preto, pretože sama si potrebovala ešte mať to poliečenie, alebo vlastne to liečenie, že vlastne ak raz nastúpiš na tú cestu, tak vlastne ideš tým vlastne celý život. Čiže takisto, keď ja som vlastne aj robím vlastne tú koučku, tak vlastne skrze nich liečím aj samú seba vlastne, ale ten podmet bol vlastne cez mňa, cez to prechádzalo, samozrejme, cez to ide. Ty si absolvovala krásny kurz u Reginy Thomas Hauser. Myslím, že to bol ten taký podnet, že si vlastne, kto ju nepozná vlastne, je krásna knižka Pusy.
A ako ona vlastne ovplyvnila tvoj život? Lebo ty máš vlastne v nej kurz a A Gina. to bylo asi jako největší zkušenost mého života, která mě postavila do své síly, do své záře, do toho, co znamená vlastně být ženou a být sestrou tady na té planetě a užívat si každou kapičku toho být naživu, protože a pokud tady nejsme proto, aby jsme vlastně si to užili a měli potěšení a zábavu, tak vlastně proč? A pro mě to byla obrovská transformace, kdy jsme vlastně opravdu šli téměř roční výcvik, velmi, velmi intenzivní. A, a teď vlastně jsem strašně ráda, že můžu vlastně toto učení a předávat dále, protože prostě pokud žena nežije svoje vzrušení, a to nemluvím jenom jako sexuální vzrušení, ale prostě vzrušení, já nevím, pomilovat se s květinou nebo kreslit, tak jak to děláš ty, tancovat, a, tak je zhasnutá. Jo, pokud, a vidíš to, jo, když prostě jdeš po ulici, tak to vidíš. Jo, ne, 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 jo, tato má. Jo? A je úplně jedno, jak je vlastně ta žena krásná. Prostě jestli je zhasnutá, tak to tam nemá a prostě ta šťáva tam neteče a je to nuda. Jo? Takže právě toto se mi strašně líbí, jako ukazovat ženám, jak vlastně se takhle rozsvítit. A to je krásné, jakože v angličtině mi se strašně toto líbí. My to v češtině máme tak jako rozdělené jako vzrušení, že řekneme, tak to pro nás jako znamená už sexuální vzrušení a spoustu lidí tam má Ano, to jako ne, že? Protože máme tady ty naše tabu, sociální předsudky, máme tady Madonna děvka komplex, jo, že žena, která si užívá zrušení, užívá si to v posteli, tak je nazývána děvkou nebo muže, že jo? A máme tady syndrom hodné holky ano. a to všechno vlastně nás drží od toho prožívat to potěšení. A mm, teď jsem se trošku ztratila, co jsem chtěla říct. A no, takže vlastně skrz to to vlastně my si můžeme navracet a tady k sobě a vlastně žít to, jo? A Regina vlastne však, ona je vlastne, nechcem sa baviť o jej veku, ale vlastne kto ju pozná, kto si vlastne môžu, že na internete je Regina Thomas Hauer, tak v podstate Regina je naozaj, ona to vlastne hovorí, vlastne odporúča ženám každého veku, lebo vlastne ona je tiež v určitom veku, čiže je úplne jedno, v akom veku sme, to presne ide o to cítenie toho potešenia alebo prežívanie z hoci. Ak si predstavila, to je tá naša sexuálna ženská energia, ktorú ja vlastne pocitujem takisto, keď si zatancujem, predtým ako idem malovať, sa musím vytancovať, musím si zaspievať, poď nahlas hudbu a prostě ta energia přijde a idem sa malujem, hej. Takže Jo, já jo. si A chytím to, ale a to je ono, už si mi tam vrátila právě, to je ono, to vzrušení, jo? Jak jsem říkala, to sexuální. A vlastně a my se můžeme vzrušit tak, jak říkáš ty, jo? To, co nás naplňuje, to, co nás rozsvěcuje. Protože v angličtině to je jedno slovo. Turn on. A je úplně jedno, jestli zapneš světlo, Mhm. svoje vnitřní světlo, anebo svoje vzrušení. Jo, Mhm. jestli jsi jako hot, jako zrušená. Mhm. To je jenom jedno slovo. Jo, zapnout, prostě zapnout světlo a zapnout sama sebe. Jo, Ano. a v tom je vlastně ta krása. A tak, jak říkáš, Regina prostě, to je žena prostě a její moudrost a to je z jako radostí prostě žije ten svůj život. To je obrovská úplně inspirace. A já si pamatuju, když jsem právě poprvé otevřela její knihu, Lodička, tak jsem přečetla asi prvních 5 stránek a byla jsem, já tu ženu musím poznat. Mhm. Jako to byl návrat domů pro mě, úplně návrat domů prostě. Jo, takže Mhm. pokud ženy neznáte, tak určitě doporučuju si pořídit. Určite, áno, kniha, určite, určite, lebo to je presne o tom, že vlastne tam naspäť vo vás ožije ten, lebo takto, každá z nás to má myška. Tam len ide o to, aby si to vlastne vedela zapaliť ten ohník, alebo presne chcela, že čo, v podstate len to vlastne zapnúť v sebe, vedieť sa naštartovať vlastne cez rôzne veci, cez rôzne flow, ktoré pociťujeme. A jak to vlastne ty môžeš zažívať slušenie sama so sebou, to nie je to, že to len s mužom musí byť v podstate pri každej jednej veci. Presne tam ide o to. A to Milenkou je, sama sobě, ano. áno, áno. A i co je důležité, že vlastně ten náš oheň vnitřní, tak Mhm. jako každý oheň v krbu,
zhasne. Ano. Jo? Takže i když prostě teď prožiju nějaký exotický zážitek a úplně prostě jako jo, teď to tam mám, pokud neustále nepřikládáme ty polínka do toho našeho ohně, tak vlastně taky zhasnou. Hm. Jo? Prostě potěšení vlastně, nebo prostě žít tady ten život takhle jako napojená, tak vlastně vyžaduje to, aby jsme se tomu věnovali, protože žít ten život v té mizerii a v té všedosti, každodennosti je úplně jako jednoduché tam zase sklouznout. Takže tak krásně, jak říkáš, pokaždé se naladit, jo, a pořád to vlastně tak jako rozmíchávat ten svůj plamínek je strašně důležité, obrovsky důležité. Vytvárať si také tie ostrovčeky, to určite, to je vlastne to dôležité, aby sme vedeli vlastne sa, Hm. no, a napájať sa na seba, lebo vlastne my v sebe tu máme tú energiu, ale vlastne sa prepojiť sa na seba, to je strašne dôležité. Tá naša ženská, a my s ňou dokážeme robiť brutálne, nádherné veci. Takže vlastne, ale aj dôležité, aby to bolo vlastne aj vyčistenie v nás myška. Čiže ty, keď si poliečená, keď máš krásne poliečenú tú ženskú energiu, tak v podstate úplne z iného uhla pohľadu alebo z iného vychádza z inej, alebo pracuje s inou energiou vlastne aj s tými ľuďmi, akože napájaš sa. Máš krásny retreat, esence ženství, Miška, to musím akože to porozprávať. Ty si to spustila, myslím, že pred rokom už bol prvý beh, alebo druhý. Prvý bol, myslím, že. A teraz bude druhý. Takže ak by si mohla niečo o to povedať, že retreat na Malorke, môžeš to predstaviť, že nám. To je vlastne tvoje dieťatko ďalšie. Esence ženství, to je prostě, to je zážitek, který sahá do samotného jádra ženství. A není to dovolená, je to i práce, jedna žena tady. Já si myslím, že tady pojedu na dovolenou a to je tolik práce, jako prostě na sobě. Áno, áno. A s tím vlastně pustit všechny ty naše masky a ty vrstvy a toho, co nás jako svazuje a co nám vlastně nedovolí dýchat. A ženy opravdu jako popisují, že se necítili více ženou, než tady na tomto retreatu, než tady v této přítomnosti, protože všechny ty zážitky, kterými ženy provázím, jsou venku. Jo? Samozřejmě pokud by bylo škaredě, tak jsme tady u mě, ale jsme venku a propojujeme se opravdu s tou matkou zemí, se stromy, s pískem, s vodou, s větrem, jo. A vlastně ty zážitky vedu tak, že ženy mají vlastně bezdrátové sluchátka, já mám mikrofon, jede hudba, vedu prostě tu meditaci a prostě ženy opravdu třeba někdy mají dokonce i zavázané oči, jo, a tak, takže fakt jako můžou si fakt jako ochutnat hluboce, hluboce samu sebe a tu svou esenci. Jo, procházíme tam vlastně témata od bezpečí, důvěry, po vlastně sesterství, po své tělo a to, jaký máme vztah se svým tělem, svou jony, až po vlastně takové různé tantrické techniky. A je to opravdu poskládáno jako taková cesta ženy sama k sobě. Je to transformační retreat. A my jsme vlastně, už je to skoro 3/4 roku, co proběhl ten první běh a ženy mi do dneška píšou prostě, Míši, tohle a to pořád ještě dojíždí a někdy se třeba i báli, že vlastně co se stane, když se vrátí domů, jo, že to je krásné, že tady si jako něco prožiješ, ale že prostě v tom momentě, jak se vrátíš do té rutiny, tak jako, že to vyprchne a říkali, že prostě ne, že to tam prostě je, že z toho prostě pořád čerpají a že to je prostě, že jim to prostě změnilo celý život a nejenom vlastně své ženství, ale změnilo jim to celý život, jakože od vztahu, po práci, po rodinu, po to, jak komunikují, jo, všechny vlastně oblasti života. Takže je to nádherný zážitek, který by si, jak holky říkají, měla dopřát snad každá žena. No, A takže teraz bude vlastne ďalší beh, čiže to je, myslím, že kedy? Môžeš ku niekedy to bude ano, beh. letos dělám 4 termínky. Jeden a vždycky jsou na konci měsíce května, na konci měsíce června. Jeden jsem tam dala srpnový, protože Mhm. holky chtěli něco i o prázdninách. Áno. A září je plné už. Mhm. Takže pomaličko se to naplňuje. A jenom teda řeknu, protože někdy je strašně těžké jakoby poskládat ten náš život kolem toho, že ta žena chce odjet. Jo, je to obrovské rozhodnutí. Mhm. Jo, vykomunikovat si to vůbec s mužem. Hele, jedu na dovolenou sama.
Jo, vykomunikovat si to s těmi dětmi, nebo máme ty děti kojící, teď si to musíme v té práci zařídit. Teď většina lidí má 4 týdny dovolené. Můžu si opravdu jako týden dovolit tady ukrojit a být jako jenom sama? Jo, takže je to obrovský proces rozhodující a už vlastně ten proces je ten sebeláskový proces, že já můžu. Áno. Že já můžu, že já si to zasloužím a já si to jako dovolím. A letos vlastně mám poprvé teda otevřenou i možnost přijet i s dětmi, i s manželem. Mhm. Sice jako doporučuji děti a babička, nebo děti a segra, kámoška, ale je to možnost i takto, protože vlastně ubytování je v takových nádherných bungalovech, takže je možné i takto si to prostě poskládat. A už pár takových žen máme, které fakt jako přijedou s tou rodinou a i přesto si to dovolí, mají třeba malé dětičky, a nebo prostě jenom nemůžou odjet na tu dovolenou sami. Takže letos je taková nádherná možnost se přidat. Vlastně ten program není plný. Jo, to ještě možná tak řeknu, ten program není plný. A máme setkání ráno, druhý den, protože Mhm. vím, že někdy ženy se potřebují dospat, potřebují prostě, jo, to všechno integrovat, co probíhá. Přes den je vlastně pauza Mhm. na to, abys mohla jít na pláž, číst si knížku, prostě půjčit si třeba auto, prozkoumat nějaké části ostrova, jo. A vlastně setkáváme se každý večer v tom našem ženském kruhu, kde je na takové 2,5 až 3 hodinky vlastně zážitek Mhm. a ten ponor a vlastně obrovské sesterství, protože to je vlastně to, co jako nás obrovsky léčí. A už jenom vlastně říct ten svůj příběh, být v tom viděna, držena, bez toho, aby nás někdo jako se snažil napravit, anebo nám pomoct, anebo jo, vlastně Áno. není s náma nic špatně. A to je jako i to obrovské léčení, že vlastně v tom kruhu si takhle dovolit být sama sebou. No. Mhm. To presne, lebo keď vlastne žijú v tú určitú rutinu, tak je to niekedy ťažké. Ja to vidím sama v okolí svojom. Ja som trošku iná. Ja som postala a som prebíjala múry. Ale vlastne tým pánom oslovujem, ale ja som v podstate aj v human design, ja som manifestor. Mhm. Čiže oslovuje to ostatné ženy, lebo proste vidia, že akým životom ja idem, že proste som iná. Hovorím, že v tomto prostredí je to ja proste potrebujem trošku aj do iného. Ale dá sa to v podstate, ja dá sa to udržať, čiže ale ak si volá presne Miška, že tam si vlastne polieča tie základné veci. Tá liečivá ženská energia je neskutočne silná a má neskutočne aj, nie že ponor, ale aj dosah. To je vlastne to. To je, Mhm. lebo ja napríklad na svojom manžela vidím, on má poliečenú ženskú líniu. Proste on je krásny v tomto, lebo on má akože v tomto. Oh. To se nevidí, no, to se nevidí. No, takže to máme vlastně takový a už se pomaličko začíná i nám tvořit jakože pokračování Mhm. dvojka, kde půjdeme ještě hlouběji a to právě budu vést s tou drahou přítelkyní, mojí průvodkyní Á, duou. super. No, Čiže bude tam vlastne, áno. takže půjdeme ještě více jako do té intimity, více Mhm. vlastně i do toho, jak vlastně do toho pozvat partnera, jak vlastně to ještě více žít. Mhm. Mhm. Áno, ja to, a vlastne dá to vlastne, vložiť to do svojho života, aby sa to vlastne aj doslovne akože manifestovalo a prechádzalo to vlastne tým správnym smerom. To je dôležité. Miška, ty už rovno, lebo krásne, keď si krásne otvorila, na to všetko dáme linky samozrejme do komentov, v podstate na každý aj kurz, vlastne aj na ten retreat. Ty už sedíš dneska, vlastne ty už vysielaš do svojho krásneho štúdia, ktoré si hovorila, že sa ti to už rovno, ako náhle si ten korpát, už si to krásne púšťala, už sa ti to vytvoril ten priestor, už ho máš. Ty si mala teraz vlastne otvorenie 11. Myslím, že to bolo vlastne. Mhm. Takže jak si sa k tomu priestoru vlastne dostala? Či sa to automaticky samotne takto vytvorilo? Ale víš co, já jsem, vlastně my jsme měli tady studio s jednou přítelkyní, které bohužel nepřežilo koronu. A od té doby vlastně jsem vedla všechny workshopy, všechny retreaty, všechny rituály venku, ale už teď, jak vlastně se víc a víc ponořuju vlastně do těch témat té intimity, tak vlastně jsem cítila, že potřebuji mít ten bezpečný prostor, jako ty 4 stěny, jak se říká, pro tu ženu, jo. A vlastně na retreatu Esence ženství jsem
Já jsem ženám vlastně nabízela po dlouhé době takhle krásně takovou rituální, smyslnou masáž, což je vlastně taková tantrická cesta. A v té chvíli mě tam vlastně úplně přišel takový ten download úplně toho. A já jsem ta kněžka znova. Mhm. Prostě úplně jsem se tam vlastně nacítila na ty moje vzpomínky toho, že už jsem takhle o ženy pečovala v Mhm. chrámu a že potom toužím znova. Takže tam jsem si vlastně vyslala tady toto, jako že opravdu už to má tady ten záměr, že to už jako není už jogové studio, ale že to prostě má ten záměr toho chrámu pro ty ženy. A, a vlastně ono už se to začalo dít, že už se to začalo manifestovat, jak jsem říkala v tom bodě, já jsem vlastně takhle říkám vesmíru jeden večer. Hele, podívej se, já už nebudu vlastně hledat žádný prostor. Jestli ho mám mít, tak mi ho prostě dej do cesty a já už to pouštím, OK? OK? Dobře. A na druhý den vlastně jsem byla tady vlastně, a to je vlastně takové jakože kanceláře sdílené jako coworking space, Mhm. takové nádherné budovy, přímo v přístavu, nejnovější budova, všechno prosklené, nádherné. A teď jakože jsem tady byla a předávat to velení, jako jsem si tady zabukovala stůl, ať tady může jako mít klid od toho malého. A, a teď ten muž mi říká, ty ano, a tady mám takovou, ukazoval mi to tady a říká, tady mám takovou obrovskou místnost a nevím, co s tím. A já, a teď jedu domů s tím autem a říkám, ty vesmíre, tak to byl jako nářez, tak to byla rychlost, dík. Takže ono se to fakt takhle jako úplně doslova a do písmene se to zmanifestovalo obrovskou rychlostí. A jak říkáš, už 11. jsem ten prostor oficiálně otevřela. Měla jsem tady vlastně víkend otevřených dveří, nebo jak to mám říct. Měla jsem tady různé sensuální bodywork, a kakao, dance journey, co dělám, vlastně kakao propojení s tancem. A bylo to naplněné, že nebyly úplně úžasné, už se prostě bukují na privátní rituálky, jo, a už to žije, už to dýchá, už tím já dýchám a jsem úplně z toho naplněna. A bude se tady vlastně v tomto prostoře dít i můj příští retreatek, mini retreatek víkendový Áno. a pro ženy v Česku, tak se na to velmi těším. Myslíš tú Valentinku? Myslím Valentinku, no. Valentínko, si to pekne nazvala, čiže vlastne, aby sme vedeli vlastne, čo to Valentínko vlastne. Čiže vlastne ženy z Česka vlastne prídu vlastne na ten víkend. Ano, Ako. je to vlastně víkendový, ještě máme stále 2 místečka v této chvíli a je to vlastně víkendový prožitek od čtvrtku do neděle, buď svoje vlastně Valentínka Áno, a vlastně opravdu jako probuď a procit a vyživ tu vnitřní milenku, tu vlastně část samu sebe, která si chce hrát, která chce zkoumat, která chce žít tu svoji smyslnost a půjdeme právě do hloubky vlastně tady těchto témat a tance a vlastně otevření té naší kapacity cítit a prožívat. Takže to se vlastně bude dít tady, v takové intimní skupince čtyř žen. áno, volá sa to mne vlastne, ale ty k tomu vlastne navezuješ aj ten masterclass polebení vnitřní milenky, vlastne, čiže to jedno s druhým sa vlastne bude prepájať. Jak Ano, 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 ano. Takže už v podstate, Miška, ty plne žiješ v tom. Plne žiješ vlastne v tej, to je vlastne to poslanie, ktoré si vlastne dostala kvázi ako keby darm aj vlastne od Reginy, lebo tam ťa to oslovilo vlastne, vlastne ten trénink a vlastne ty už vecičky vlastne tie dary vlastne dávaš ďalej a ukazuje vlastne, že nám to spoznávanie vlastne samej seba, tu Mhm. prežívanie tej esencie a potešenia vlastne, to zrušenia v tom tele. Takže priestor si krásne tam vytvoril, ako vidím sa tebou. Ty si to všetko krásne poskladala. Takže nádherné. A ty takisto používaš, Míška, pri svojich rituáloch vlastne aj muziku. Ty hraješ na nástrojoch. Ja tu mám vlastne aj v cyklická z lehkosti, krásne, ak tam ak používaš ten nástroj flautu, veľkú takú veľkú si mala. Takže vlastne čo ešte používaš okrem, máš tam bubon, myslím. Aj za Pardon? tebou. Teda, máš tam aj bubon, myslím, že za tebou je. Jo, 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 používám, ano, šamanský buben, nějaké misky tady mám, právě ten handpan, vlastně, jak se rukou na to hraje, flétny, Áno. takže různé takové nástroje, koši, že a tak, takže různé nástroje vlastně používám, protože ono to hodně jako pomáhá v té relaxaci, takže vždycky jako nakonec takhle různě jako to kombinuju. Ono to vlastně všechno tak jako do sebe zapadá. Áno. Jo, je to vlastně takový jako fakt komplexní péče vlastně o to tělo a i muži jako někdy si takovou péči dopřejí a to se mě hodně líbí.
Jo, že i muži jako konkrétně jako třeba kakao s jogou a právě s těmi nástroji. Jo, na to mám hodně jako muže. Zajímavé je, že ženy chcou radši chodit jako na skupinovou jogu a ti muži, oni radši přijdou jako sami. Individuálne, áno, áno, Takže áno. vlastně tam hodně jako u těch jakoby takových těch terapií hodně ty nástroje používám. No. Nie, tie sú krásne, ja to poznám zo sauny. Vlastne, keď idem niekedy do sauny, tak vlastne tam sú proste tie časy, keď vlastne presne sa používajú tie tibetské misy, vlastne nie bubny, ale tie misy, vlastne tam to je vlastne, tam sa to prepája, tam to na to ešte viacej dáva do tej mojej. Keď si zavriem oči a precítujem to, tá moja energia samozrejme začne pracovať. Nádherne, Miška. Uh, Mišik, ty si teraz fakt prežívaš nádherné obdobie. Mala si aj počas toho roku nejaké také ťažšie chvíle? Vlastne keď, ale si hovorila, že to bolo strašne turbulentné, to fakt sa veľa vecí otváralo, uzatváralo. Nemusí to byť vlastne za ten posledný rok, keď vlastne si mala v živote takéto štádium, že si mala nejaké ťažšie chvíle a čo ti pomalo vlastne, ak by si sa cez to To dostala je. a čo by si odporúčala ženám? Lebo každá z nás to prežíva, nehovor si. Každá z nás, přesně, každá z nás má ten svůj příběh a, a ty naše těžkosti a ty momenty, kdy se cítíme úplně jako v té pasti, že? Jako. Takže, a já jich měla, Ježíš Maria, a moje dospívání a jako začátek 20. let, já byla snad nejnešťastnější člověk na světě. A v té době, že jo, člověk řeší nějaké úniky z reality, prostě jo, s nějakou sklenkou vína a tak, že? A potom vlastně už, jak vlastně jde ten čas, tak vlastně si jako nacházím jiné techniky, které mě vlastně pomáhají. A pro mě je to určitě hodně jako tanec teďkom, jo. Tanec, je to vlastně dýchání, bytí si sama se sebou, příroda, jo, prostě bosá noha, a prostě jdu tou přírodou, dotýkáš se stromů, obejmeš strom, plaveš ve vodě, spojuješ se prostě s měsícem, s přírodou, prostě se sluncem zapadajícím, vycházejícím. Takže toto jsou pro mě teď momentálně vlastně takové věci, které mě hodně podporují a sesterství. A sesterství a říct si o pomoc. Jo, Delegovať. třeba, když, Áno, se, áno. když prostě je nějaká ta situace, tak vlastně si uvědomit, že v té situaci nejsem sama a že jsou kolem mě sestry, mám kolem sebe ženy, které mě třeba podpoří. To je taky, myslím, jako hodně, hodně důležité mít takový svůj kmen. To je krásne, áno, áno, áno. Určite s tým súzním, takže ja viem, že raz určite vidie mi čas a prídem za tebou, Miška, lebo vlastne tam sa už my to poviem, že my sa poznáme, že ja ešte poznám jedno, Marketka Barošová Lajdová, myslím, že ty už však tak nepoznáš. Marketka Barošová Lajdová, ona je tiež Češka, ale žila v Prahe, ale už sa vlastne stiahla do Hovordu s manželom. Ona má taký projekt Úspech duše, takže mne napríklad vlastne ty hovoríš, že takisto tanec mi pomáha mi arteterapia moja malba, lebo tam vlastne dostáva aj, prepájam sa na tú svoju dušu. A takisto, keď mám nejaké tie ťažké stavy, tak ja si veľmi pomáham NLP coachingom, procesmi. Alebo mám veľmi rada vlastne marketka robí compassionky, to je vlastne súcit sama k sebe, byť sebe láskavá a nesúcitiť len s druhými, ale aj sama so sebou, že vlastne vytvoriť si ten priestor. A fakt, keď prídu ťažké chvíle, tak sa nehaniť, ale doslovne byť k sebe láskavá a milá a vlastne urobiť si ten priestor, áno, a vedieť sa objať, vedieť si vytvoriť vlastne vzťah k tomu vnútornému dieťatku, čiže to je vlastne, a to je presne takisto, ako že rokmi sa učíš veci, dospievaš, zreješ, tam už prichádzaš na iné veci a hľadaš si fakt to, čo ti je najbližšie, áno, aby si sa vlastne ty najviac uzdravila alebo poliečila vlastne to, čo máš polečiť v tom živote. Takže to je tak. No, Krásne, je to Miška, tak. nádherné. Ale mne sa vlastne páči ten vlastne tie veci, tie priestor vlastne práve preto my sme stále aj v kontakte, tie vecičky, ktoré vlastne robíš. A ja napríklad viem, Miško, že ja som bola napríklad, nikto mi to nepovedal, ja som bola dula v Egypte. To je moja prvá duša. V podstate ja stále, a ja už vlastne končím, ja som stará duša. Čiže mne aj k dulám veľmi ťahá, keďže ja som bývalá zdravotná sestra. Takže tam to je niekde v pozadí, taká myšlienka, sa pohrávať a viem, že vlastne by som dokázala vytvoriť ten priestor ženám, že to mám v sebe, mám tú silu. Ale to mám myslím, že každá z nás, ktorá robí tieto veci alebo venuje sa tým ženským veciam. Takže krásne, Miška. Chcela by si na konci ešte nejaký odkaz nechať ženám, zanechať? Mm. Ale už veľa vecí tu padlo, už počas Mm. celého.
rozhovor vlastne, lebo už tá tvoja cesta krásne sa... Hmm. Já si moc přeju, holky a ženy, krásky, a, abyste věděli, že jste jedinečné ve své nedokonalosti a že, že to potěšení a smyslnost je vaše právo na život a je to přesně ta medicína, kterou dnešní svět potřebuje, protože vlastně skrz to potěšení a službu našim smyslům a tomu, že se cítíme dobře ve své kůži, ve svém životě a mění se naše vztahy, komunikace a je to skrz to, že vlastně potěšení oproti třeba terapiích a tak potěšení mění chemii našeho těla zevnitř a vlastně odbourává ten stres a to napětí a my můžeme opravdu pocítit svoji posvátnost a začít ji žít a v tom to je opravdu šťavnaté a léčivé. Jo. Ďakujem, Miška, nádherná, krásne. Ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem, že si sa vlastne vytvorila priestor, že sme sa mohli stretnúť opäť takto trošku. A hovorím, že Děkuji. ja myslím na to, že určite raz pôjdem, lebo v podstate máme spolu takú, máme nejaké connection vytvorené a ono to tam je stále. Takže všetky, samozrejme do komentov dáme všetky linky na Myšku, na retreat, na tieto veci, ktoré vlastne sa na Valentínku, na to, ktoré vlastne, aby ste sa vlastne s Myškou spojili. Pretože akože ja Myšku poznám aj cez rôzne kurzy, cyklická z ľahkosti, takisto cez iné veci, cez požehnanie ženského lona, takže určite Myšku odporúčam veľmi na tieto krásne ženské veci, lebo vytvorí vám krásny priestor, ide do hĺbky vlastne a naozaj ten prežitok tam veľmi budete cítiť v tom tele, takže vlastne môžem Myšku len odporúčať. Děkuji ti, Silvinka, ty jsi tak krásná. Děkuji ti za toto sdílení a nesmírně si vážím toho, že jsi mě pozvala tady do rozhovoru, že jsme se mohli takhle zase po, po nějaké době propojit a děkuji všem ženám za pozornost a budu se těšit na případné propojení, ať už online a na spoustě věcí, co tvořím, anebo možná třeba i naživo. Áno, na Malorke, na retreate. No. Ďakujem krásne, Miška. Krásny večer, milé ženy. Všetko dobré.